Ahoj, vítám vás u třetího dílu našeho cyklu Začínáme s akustickou kytarou. Dneska si ukážeme další druhy country and western fingerstyle doprovodů s použitím střídavého basu. V prvním cvičení se zaměříme na střídání palce, ukazováku a prostředníku. Začneme opět na akordu C dur a budeme hrát takto. Palec A, ukazovák. Palec D, prostředník, palec hluboké E, ukazovák, palec D, prostředník. To samé budeme cvičit na akordu A mol. U akordu D-mol posuneme palec na strunu D a jelikož teď nehrajeme prsteník, posuneme ukazovák na strunu H a prostředník na strunu E. Hrát budeme takto. Palec D, ukazovák H, palec G, prostředník E. U akordu G7 se vrátíme do původní polohy, to znamená ukazovák bude na struně G a prostředník bude na struně H. Palec bude začínat jako vždy u akordu G7 na struně hluboké E. Hluboké E, ukazovák D, prostředník A, ukazovák D, prostředník. Až se naučíme hrát každý akord zvlášť, opět všechny čtyři akordy spojíme. V dalším cvičení prohodíme pořadí prstů, prostředník a ukazovák. To znamená, budeme hrát. Palec, prostředník, palec, ukazovák, palec, prostředník, palec, ukazovák. Akord A-mol. Akord D-mol. Thank you.
akord G7. Všechny akordy dohromady. Doteď jsme všechna cvičení hráli v takzvaném čtyřčtvrťovém taktu. To znamená, že všechna cvičení můžeme dopočítat do čtyřech. Předvedu na jednom z předcházejících příkladů. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Teď budeme poprvé hrát v takzvaném triolovém rytmu. To znamená, počítáme do tří. Tak bude šestiosminový, to znamená, budeme mít v jednom taktu dvě trioly. Předvedu. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. A teď si vysvětlíme samotný příklad, který jsem právě zahrál. Akord C-dur. Palec. Ukazovák, prostředník, palec, prostředník, prsteník, palec, ukazovák, prostředník, palec, prostředník, prsteník. Akord A-mol. U akordu D-mol se opět vrátíme k basovému doprovodu na struny D a A. To znamená palec D, ukazovák, prostředník, palec A, prostředník, prsteník. Akord G7. Teď opět zahrajeme všechny akordy za sebou. Thank you.
dalším příkladu zase obrátíme posloupnost prstů. To znamená palec, prostředník, prsteník, palec, ukazovák, prostředník, palec, prostředník, prsteník, palec, ukazovák, prostředník. Akord Amol. Akord D-mol. Akord G7. Toto cvičení zase můžeme cvičit tak, že zahrajeme všechny akordy za sebou, stejně jako v předchozím cvičení. Poslední příklad, který si dnes ukážeme, bude kombinací hry palce zároveň s ostatními prsty. A teď opět pomalu. Palec, palec prostředník, ukazovák, palec, prsteník, palec, ukazovák, palec, palec prostředník, ukazovák, palec, ukazovák, palec, ukazovák. Akord Amol. Akord Dmol. Akord G7. A teď celé dohromady. A teď pro ukázku rychleji.
Tak to bude pro dnešek vše a já se budu těšit u dalšího dílu, kde si ukážeme naši první píseň.